Desítky žáků hradeckých i pardubických základních škol se připojilo opět po roce ke světovému maratonu mládeže. Maraton se běží v desítkách zemích světa a každoročně se do něj zapojí stovky družstev. Tento maraton dětský, je to World Marathon Challenge, je vymyšleno je to ve Velké Británii, v Anglii. Smyslem bylo jednak přivést děti ke sportu, a myšlenkou tou základní bylo podpořit hladovějící děti v Africe. Děti neběží celý maraton, ale formou štafety jeho délku po úsecích nakonec zdolají. My hrajeme oba dva hokej, takže my se naběháme docela často a to je ten maraton, běžíme poprvé. Tak jako běhám rád, někdy jsem běžel maraton, a teď to je asi tak po druhý. Kromě charitativního rozměru je smyslem akce také motivovat děti ke zdravému životnímu stylu a vybídnout je ke sportování.